žádná vyklepaná, to stůl všechno. Ještě klepej. Nepapáš to. Vyklepané sovču. Vyklepané sovču. Stačilo. Už to tady ostrouhal. Jo, no, dobře. Nějak pomáskává. No to víš. Mňam. Jsou slaný dobrý, vej. Ale více foťák. Foťák. No, taky dobrý. Díky. Děkuju. My máme na plintání, ale tak. To zase couváš. Ondrášku, nepapáš. Hlavně, že mě to taky směješ. Já to neřeším. To fakt hlavně, že jim chutná. No. Co Ondráš tak To chvilku takhle chropí. Jako ale byli jsme u doktorky na průžkách, to nemá, takže. To je váš kredit, my to máme sebrali. Ne? Jo, počkej. A nebo to je náš možná. Já nevím, možná ho mám tamhle. My ho nemáme sebou. Já jo, ale teď nevím, kde je. My ho nemáme vůbec, takže Kladila jsem, to bude náš. my víme, že to není naše. Tak to už bude náš, no. Já mám to tak strach, aby to nesl. Jsem se chtěla do pusy. Jde po něm. Bude odveta. Bude odveta, no. Ondro, nedej se. Nedej se, víš, jak jsme se to doma učili. Trénuješ ho No doma, jo? jasně, takže jo. Buchy, buchy, Ondro. Buchy, buchy. Do Kevina. Ono tak hladí hezky, ten má lopaty. Ten bude mít takový ruce. Kevin, nebo to šlo normálně? No, já jsem ho nechtěla, ale vlastně jsem ho navrhla, protože Karol už vymýšlel takový ptákoviny jako Sluneční bouře. Jako co? Jonathan a Duncan. A jako, má k tomu nějaký důvod? Já jsem chtěla mezinárodní jméno, Jo. takže jsem chtěla Davida. A David absolutně neprošel. To hezký Říkám jméno. něco bez háčku, bez čárek, kdyby náhodou chtěl emigrovat. No a pak začal vymýšlet ptákoviny jako Duncan a týhle říkám, ale tak to když už, Tak to můžeš, Meruško, promiň, to děje celýho. tak Kevin to se vyslovuje stejně a stejně se to píše, no a pak už se mu to nerozmluvilo. A vy to oba Češi, ne? No. Tak preventivně. A on má ještě jedno jméno. To jsem zase myslela já. Jaký? Sebastian. Co na to říkali na matrice? Nic. Já mám pocit, že když je to Jako, ona se kouká do knížky, řekla, když že je to vůbec doložitelný není- jméno, No. takže se to vůbec neřeší, no. No Já jsem to Míša. měla jasný, jako, takže. Jakože jsi chtěla Ondru? No já jsem Ondru, já už Ondru jsem chtěla asi 10 let. Říká, jestli někdy budu mít kluka, tak to bude Ondra. Já jsem chtěla se od 18 Davida a pak mě neprošel. Já jsem taky chtěla Davida, ale... Tak, kluci, pusu. Šup. Hezkou, Ondro. Ty ho zase kousat do hlavy. Ale už dál se už nech toho, Ondro. Bude plakat. Podle toho Vojtíku se tobě nikdo neubližuje. Kevíku. Kluci jdou na playback. Formál, úplně.